Já to zkusím, jo? Jo! Až uběneš dvě kola, tak nám to řekni. Jak to zkusil? Hlavně... Já jsem tady přišel na jeden dva. Po dvou kolech můžete vědět, kolik chcete. Já bych potom to pouze vypsala. Po dvou kolech vám řekl, jak to vyzkoušel. Zakamerovat, no to se ní. Říkáme ti to. No, výborně a odbrzdi to teď a jedem. Na 20. Kopni. Dostanete i párek pivo. Ale i pro děcka jsou předtím zavody. Tu je i ten leták na bráně. Podívejte se. Dětská, myslím, je 4:05. Startuje. Konec. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149,
Tak na to tak odpálíš během půl hodiny. No ne. Rozumím. Jura jde. A mimo on je. Časy musíme dopsat, jo? Dnes tam. Promiň. Počkej, to je to.